Ahoj, jmenuji se Lana a chtěla bych vás přivítat u dnešního případu. Dnes možná některé z vás potěším. Podíváme se totiž na československý případ z 80. let a budeme se bavit o brutální vraždě Jána Dudáša, která se stala v roce 1981. Někteří z vás tento případ pravděpodobně budete znát a to z pořadu největší kriminální případy Slovenska. Taky bych chtěla zmínit, že právě tento pořad sloužil jako největší zdroj dnešního případu a bohužel dnešní případ bude bez fotek. Fotky k případu jsem nenašla žádné a fotky oběti z místa činu jsem z několika důvodů dávat nechci. Takže doufám, že to pochopíte a pro dnešní díl mi to prominete. Teď se ale konečně půjdeme podívat na dnešní případ. Ján Dudáš pocházel původně z Kašova, kde vlastnil rodinný dům, ale již nějakou dobu pobýval v Košicích, kde měl i trvalé bydliště. Byl ženatý s Anou Dudášovou a společně měli dva syny, kteří byli ale v roce 1981 už odrostlí a žili si vlastním životem. Ján sice údajně rád pil, ale za to byl tichý a bezproblémový. V Kašově se objevoval velmi zřídka jen když bylo něco opravdu potřeba opravit anebo uklidit. Se svou manželkou se totiž neustále hádali. Anna Dudášová byla velmi žárlivá a taky impulzivní a právě kvůli tomu hlavce se rozhodli žít odděleně. Jan byl tedy v Košicích a Anna zůstala v domě v Kašově. Ukázalo se ale, že ani na žárlivost byla oprávněná. Jan totiž doopravdy měl jednu milenku, se kterou se scházel v bytě v Košicích, když Anna zůstávala v Kašově. Ján byl ale i tak svými syny popsán jako vzorný otec, který ani po pití alkoholu nebyl nikdy agresivní. To se ale úplně nedá říct o Aně. Anna Dudášová byla velmi výbušná a agresivní, a to hlavně po konzumaci alkoholu, která situaci moc nepomáhala. Byla fyzicky silná žena, která se s nikým a s ničím nepárala. V Kašově ji taky nikdo neměl rád a to právě kvůli její povaze. V roce 1978 Anna Dudášová poprvé brutálně zbyla svého manžela, který musel být následně hospitalizován v nemocnici. Po propuštění Ján Dudáš podal na svou manželku trestní oznámení a už v té době byla Anna trestaná, a to v podobě šesti měsíců podmínečně. V roce 1980 byl ale tento trest zrušen a to kvůli amnestii. K další hádce mezi Anou a Jánem dochází v říjnu 1980. V této době už Ján byl v Košicích a Anna zůstala v Kašově. 13. října se ale Ján vrátil do Kašova, aby své ženě pomohl ukrydit půdu, na které se nacházelo mnoho nepotřebných věcí, včetně několika motorek, které chtěl Ján vyhodit ale Anna je chtěla prodat. Právě kvůli motorkám se strhl k velmi hlasité hádce, která byla slyšet až k sousedům. Jan se snažil Anu ignorovat, jako obvykle, ale když k Aně stál zády, uhodila ho zezadu k beríkem. Ján se v ten moment naštěstí otočil, takže ho Ana zasáhla pouze do zád a následně vytrhl Aně k berík z ruky. Ana ale nepřestávala na Jana křičet, a obvinovala ho, že má milenky, za které vyhazuje peníze a své ženě nechce dát ani korunu. Při této hádce se Anna vyhrožovala Jánovi, že ho zabije. Ján si ale poklidně sedl na schody k domu. Anna využila situace a zezadu ho praštila do hlavy dlaždící, protože jí rozčilovalo, jak je Ján klidný. Měl rozbitou hlavu a rána mu krvácela, ale i tak se snažil před svou ženou utéct. Anna ho ale doběhla a začala ho být železným pilníkem ještě víc, dokud Ján nepadl do bezvědomí. A i když byl v bezvědomí, ani pak ho Anna nepřestala napadat a kopala ho do obličeje a do rozkroku. Ján se po nějaké době probudil. Byl celý od krve a Anna byla pryč. Nějakým způsobem se dostal do místní hospody, kde mu byla zavolána záchranka měl několik zranění, včetně rozbité hlavy, zlomeného nosu a taky pohmožděné ruky. A i v tomto případě došlo k podání již druhého trestního oznámení. Anna byla následně předvolána k výslechu, ale policistům řekla, že si to Ján všechno vymyslel a jen spadl z žebríku. A poté manžela přesvědčila o stažení trestního oznámení. Po tak brutálním útoku Anny na Jána ho jeho synové prosili a přesvědčovali, aby se s matkou konečně rozvedl. Anna totiž byla problematická a spory neměla jen se svým manželem, ale i se zbytkem rodiny. Synové se totiž opravdu začali bát o bezpečí svého otce. Anna se ale taky bála, ale úplně něčeho jiného. A to rozvodu. Bála se totiž, že přijde o střechu nad hlavou a několikrát říkala, že radši Jána zabije, než aby se rozvedla. Ján se jeden den potřeboval někomu svěřit a tak navštívil svou sousedku, které řekl, že má takové tušení. To tušení mělo být, že ho Anna zabije a poté jeho tělo rozřeže. Po dědině se vědělo, že Anna Jána bije a taky často slýchávali řeči, že než aby se Anna rozvedla, Svého manžela rozhřeže a dům podpálí. Nikdo z nich to ale nebral vážně. K podání o rozvod ze strany Jána doopravdy došlo. Synové ho v tomto rozhodnutí jenom podporovali, protože chtěli, aby jejich otec byl v bezpečí, a taky mu půjčili peníze, aby si rozvod a právníka mohl vůbec dovolit. První sezení ohledně rozvodu se mělo konat 23. ledna 1981, na které se ale Anna nedostavila. O pár dní později si vyzvedla dopis o rozvodu. V ten moment si Anna uvědomila, že jde do tuhého. Ján měl na své straně syny, zbytek rodiny a i sousedy v Kašově a Anna mohla po rozvodu o všechno přijít. A tak, podle ní, musela začít konat. 6. února 1981 nachází Miroslav Fekete, kterému v té době bylo 10 let, pod mostem dva pytle, ve kterých se nacházelo maso. Miroslav si myslel, že se někdo zbavil masa ze zabíjačky a chtěl si nějaké maso vzít pro svého psa. Pytle ale byly pro desetiletého chlapce příliš těžké, a tak šel domů, aby si psa přivedl k mostu. Během této chvíle se ale na místě začaly scházet i ostatní obyvatelé vesnice. Zvědaví se šli podívat pod most do pytle a ukázalo se, že maso v pytli není maso ze zabíjačky, ale lidské ostatky. Po tomto hrůzném nálezu byla okamžitě zavolána policie. Policie po příjezdu na místo pytle proskoumala důkladněji a to, co se v nich nacházelo, je naprosto šokovalo. První pytel obsahoval pánevní část mužského těla. Nohy byly pod koleny odřezané a navíc se v pytli nacházela jedna horní končetina odříznutá od lokte a také noha odříznutá od kolene. Druhý pytel obsahoval horní a dolní končetinu a mužské torzo s hlavou, která byla zabalená do látky. Zvláštní taky bylo, že pozůstatky byly naprosto čisté. A u oběti proběhla pitva v oblasti břišní dutiny, takže několik orgánů chybělo. Policisté začali pátrat i po okolí, kde našli košily, kabát, pánské sako a kalhoty a taky kožený pásek. V oblečení se našel občanský průkaz, který odhalil identitu oběti. Obětí nebyl nikdo jiný než Jan Dudáš. Vyšetřovatelé strávili tři dny prohledáváním domu v Kašově, ale bohužel se jim nepodařilo najít žádné vodítko. Jánovi pozůstatky tedy byly poslány na soudní pitvu, aby se vyjasnilo, jak byl Ján zavražděn. Mezitím se policisté ujali výslechů. Vyslýchali jak obyvatele Kašova, tak i Ano Dudášovou a její dva syny. Zjistilo se, že Anna Dudášová se den před nalezením těla Jána Dudáša pohybovala v jejich bytě v Košicích. Ráno 5. února 1981 do bytu v Košicích byly doručeny dva anonymní dopisy, které byly od Milenky Jána. V dopise od Milenky stálo, že se k ní Ján nechoval moc pěkně a že nevěra nekončila jen v případě Anny, ale údajně měl podvádět i svou Milenku. Milenka se v dopise také měla přiznat, že Jána zabila a že jeho tělo bude k nalezení nedaleko jeho domu v Kašově. Dopisy byly ale podivně napsané, jako by byly psané dítětem. Byly napsány hulkovým písmem a v textu chyběla interpunkce. Byly tam gramatické chyby a taky nářečí. Policie ale věřila, že autorka těchto dopisů musela být pachatelem, a tak byly dopisy odeslané na rozbor. Důležité je také říct, že v době nálezu těla Jána byl už pár dní pohřešovaný. Když mezi tím přišly výsledky pitvy, ukázalo se, že Ján zemřel na následky zranění v oblasti hlavy. Přesně to bylo rozsáhlé pohmoždění lebky a na následky zranění na místě zemřel. Ján zemřel týden až deset dní před nalezením jeho těla. Jak už jsem říkala, Tělo Jána bylo umyté a profesionálně rozřezané a vypitvané. Chyběly mu orgány v břišní dutině, třeba jako tenké a tlusté střevo, srdce a nebo slezina. Poměrně důležitým detailem, kterého si všiml patolog, bylo, že oběť neměla rovnoměrně oholenou tvář. Takže je velmi pravděpodobné, že při holení Jána někdo vyrušil. Ana Dudášová se během výslechu přiznala, že svého manžela viděla naposledy 27. ledna a to v jejich bytě v Košicích. Ten den mu dala 10 000 korun, aby zaplatil nějaké poplatky. A jak už u nich bylo zvykem, večer proběhla hádka. Znovu se ukázala ani na žárlivost a začala Jánovi vyčítat, že má milenku a že za ní utrácí hodně peněz. Anna také říkala, že na ní byl Ján Hrubý a chtěla na něj zavolat policii. To se zdá být ale nepravděpodobné podle toho, co jsme si o Jánovi předtím řekli. Ján byl i ve vesnici známý jako bezproblémový a klidný člověk, a to i v případě, že se rád a taky často napil. Ján toho ten večer ale měl dost a zbytu utekl. Podle Anny jí měl ještě před odchodem ukrást 3000 korun. Ján měl ten den, tedy 27. ledna, noční směnu, na kterou odešel a z práce odcházel kolem 6. ráno. A od té doby ho nikdo neviděl. Anna Dudášová policii řekla, že poté, co se její manžel nevrátil po práci domů, se rozhodla vrátit do domu do Kašova, aby se podívala, jestli náhodou není tam. Údajně měla strach, že se mu něco stalo. Třeba to, že ho přepadla jedna z jeho údajných milenek. Když dorazila do Kašova, Ján nikde nebyl. A tak se rozhodla vrátit na noc do Košec a druhý den ráno odcestovala zpět do Kašova. Tohle cestování ale trvalo celý jeden týden. Navíc, když Ján zmizel, Anna to nenahlásila policii. Volala pouze svým dvěma synům a zmínila se něco o dopisech o milenkách. U výslechu synů Michala a Milana Dudášových potvrdili, že manželství jejich rodičů nebylo bůhví jak slavné. Taky potvrdili, že se neustále hádary buď kvůli penězům nebo kvůli žárlivosti. Také vyšlo najevo, že si Ján v práci svému kolegovi začal stěžovat, že ho jeho manželka bije a že se rozvádí. Ján se měl jít podívat po své noční směně 27. ledna na svého vnuka. Po návratu domů po noční směně se Jan šel umít a upravit, jako vždy před návštěvou svého syna. Byt byl tichý, ale Anna na svého manžela čekala. V kuchyni měla připravené vražedné zbraně a jen čekala na tu nejlepší příležitost. Když se Ján horil, Ana za ním přišla do koupelny a několika údery do hlavy mu rozbila lepku a poté Jánovo tělo rozřezala na celkem šest kusů měla vše promyšlené. Po vraždě a rozřezání těla Anna přenesla ostatky do Kašova. Chtěla totiž, aby to vypadalo, že Jána zavraždila jeho milenka kvůli penězům. K rozřezání a vypitvání těla došlo kvůli lehčímu přenosu ostatků. Jánovi orgány se ale nikdy nenašly a bohužel se neví, co se s nimi stalo. Když Anna postupně ostatky svého manžela odnášela do Kašova v kufrech, Často ji lidé potkávali. Samozřejmě byli zvědaví a ptali se, co v kufrech nese. Anna na to ale odpovídala buď, že nese brambory a maso na vaření, anebo že věci z košic, protože se stěhuje kvůli rozvodu. Často se ale taky zmiňovala o tom, že jejího manžela musela jedna z jeho milenek zabít a jeden den ho najdou někde u domu rozřezeného na kusy. V této době k ani přišel jeden z jejich synů, protože měla problém s elektrikou. Ana si stěžovala, že svého manžela už delší dobu neviděla a že ho asi někdo zabil. Poté nabízela svému synovi maso, které měla v kuchyni připravené, a tvrdila, že zabila prase. Její syn ale moc dobře věděl, že v té době se žádná zabíjačka nekonala. A tak maso odmítnul. Podobně Ani se našlo několik sklenic se zavařeným masem a vyšetřovatelé na chvíli měli podezření, že to jsou Jánovi orgány. Poslali se vzorky na expertízu, ale v konzervách se neukázala přítomnost lidského masa. Vyšetřovatelé se rozhodli prohledat i byt v Košicích. Z napůl oholené tváře Jána a po prohledání bytu vyšlo najevo, že se z noční směny opravdu vrátil domů. Vyšetřovatelé si všimli, že doma leží Jánovi hodinky, které měly být darem od jednoho z jeho synů a kterých si vážil na natolik, že si je nikdy nesundával. Druhým předmětem byl zapalovač, kterého si Ján také velmi vážil, a zároveň to byl jediný zapalovač, který měl. Jeden z Jánových kolegů potvrdil, že si ho sebou na noční směnu přinesl. Při prohledání bytu se ale našel více důkazů. Například jutové pytle, ve kterých se našely i ostatky Jana Dudáša. Také se ukázalo, že v kuchyni byly všechny předměty, které byly k tak brutální vraždě potřeba a to několik nožů, pilka na železo a taky kovová trubka. Výsledky expertízy anonymních dopisů ukázaly, že dopisy všechny posílala Anna Dudášová, i když říkala, že hulkovým písmem nepíše. Navíc se v bytě v Košicích našly papíry, které odpovídaly těm, na kterých byly napsány anonymní dopisy a zhodovaly se i psací potřeby. Policie Anu Dudášovou tedy zatkla. Při výslechu ale Ana vše popírala. Ohrazovala se tím, že policie nemá žádné pádné důkazy, že by vrahem Jána Dudáša byla právě ona. Policii také začala vykládat, že ji v dědině nemají rádi a tak se jí ostatní obyvatelé snaží poškodit. Vyšlo ale najevo, že Anna posílala dopisy své rodině, ve kterých vyjadřovala svou zášť k ním, protože se cítila ukřivděná. Obvinovala je, že rodina obvinění z vraždy plánovala, ale zároveň se v dopisech prý o odpuštění. Anna ale zkrátka vinu stále popírala trvala na tom, že se v bytě nenašlo nic, co by napovídalo, že by vraždu spáchala. Ani kufry, se kterými v době vraždy měla cestovat, neobsahovaly žádný biologický materiál. V roce 1981 byla Anna Dudášová zatčena a zhledána vinou z brutální vraždy svého manžela Jána Dudáša. Ani u soudu se ale Anna nepřiznala a trvala na své nevině. Nepřiznala se ani k psaní anonymních dopisů, Nakonec byla odsouzená na 15 let. Po vykonání trestu se Anna Dudášová vrátila zpět do Kašova, ale lidé se jí vyhýbali. Neměli ji rádi ještě víc než předtím, ale aspoň se jí snažili tolerovat. Rodina se jí stranila a se syny ztratila veškerý kontakt. Anna si našla přítele, se kterým dožila ve svém domě. Oba byli alkoholici. Jeden den byla Anna Dudášová nalezena ve svém domě mrtvá a příčina smrti Anny byla otrava. A tohle by bylo pro dnešní případ všechno. Pokud budete chtít, můžete mi svůj názor napsat buď na Spotify, do Q&A, políčka, na Instagramu do komentářů nebo do zprávy, a nebo třeba klasicky na YouTube do komentářů. Ráda si vaše názory přečtu. Taky na vás mám otázku. Dali byste ani Dudášové vyšší trest, nebo vám tento trest přišel adekvátní? Žádná odpověď na tuto otázku není špatná ani správná. Jde pouze o váš pohled na věc. Mějte se zatím pěkně a snad se uslyšíme i u dalšího případu.